Kubo! Kubíku! Ty jsi tele, viď? Ty jsi tele. Na záda, jo? Bys chtěl. Ty jsi tele, naše Kubo. Kubo! Máš pakárnu, viď teď? Moc tam nedošáhneš, no, hodnej Kuba. Hodnej. Kubí. Kubíčku, ahoj, ahoj kluku můj. Ahoj, čo, ahoj. Ahoj, Kubí. Pojď, plácnem si. Kubo, plácnem? Jo, šikovnej Kuba, šikovnej. A ještě jednou si plácnem, pojď, plácnem si. Kubo, tady si plácnem, šup, pojď. Kubo, ne, plácnem si, jo, šikovnej. Šikovnej Kubíček. Šikovnej.